fanoušci na novém rozhovoru s Evou pro oficiální český fanklub Farmé. Dozvíte se o všech novinkách, které se okolo Evy teďka budou v nejbližší době dít. Přesně tak. Pomám se na ten ty. Takže Evy, před tebou je strašně moc akcí. Natočila si videoklip na písničku Znalizila krás. Jo. Budeš točit videoklip do rutiny, pojedeš turné v Česku a v listopadu máš s nějakým orchestrem? S nějakým tím, co budu dneska. Dále asi v listopadu, nejvíc tak v prosinci, protože myslím si, že kolem listopadu pojedeme turné, to se teďka bude v Čechách, v Polsku, takže uvidíme, jestli se to vůbec stihne. To jsou jenom takové plány, jakože bychom měli i nějaký 3 koncerty. Tady s orchestrem je, ale zatím se soustředím úplně na to, co před náma, protože se bojím, že toho je tolik, že to nestíhne v tomto roce všechno. Takže teďka určitě přesně, jak jsi řekla, je turné v Čechách, je videoklip, dneska jsme viděli první náhled střihu, takže myslím si, že můžu říct, že do konce března už jakoby bude venku. No a pak přesně děláme jako do rutiny. No, to vlastně to opakuju všechno, co si říkám. Takže jako přesně tak a těším se na to moc, no. Úplně jako je to hodně, ale... A na kterou akci se těšíš nejvíc v tomhle roce? Jako turné nebo vydání rutiny jako opravdu single? Jo, to se těším kvůli fanouškům hlavně, že tak nějak jako zaspokojí trochu možná, že to fakt jako chtěli a já taky. Ale děláme na takový modernější verzi, ještě zkoušíme jako by... aby to bylo takzvaně radio friendly, jak se říká. Ale jako v rámci nějakých mezí samozřejmě. No, ale nejvíc se těším na to turné, protože poprvé to děláme sami, úplně bez pořadatelů, takže je toho fakt hodně a řešíme věci, které jsme normálně třeba neřešili. A máme hodně zkoušek teďka v březnu. Myslím, že to bude fakt jako prostě hezký a hodně hudební, takže si mají hrát muziku, ale třeba jenom moje písničky, tak si myslím, že to je fakt ideální příležitost si přijít poslechnout koncert plný muziky. Tak já se chci zeptat, fanoušci v Čechách budou o neznámou neznámou, když je Polsko rutina, tak by to taky chtěli. Aha. A co ty na to? Jako no jasně, jste jako single? Já bych chtěla, tak to je jako podle mě super písnička, akorát prostě, přesně jak říkám, radio friendly. Tam to moc nejde, protože to kytara, ale tady no, to obecně je jako Česko. Pár rádi už to zahrali, to no ale jakoby, když to zahraje pár třeba internetových rádi, jako furt není prostě celoplošně známý a je to jakoby těžký z toho udělat single, ne takový, jak třeba byl, já nevím, řekněme, Sama sobě, což jakoby znají fanoušci, ale myslím si, že v širší veřejnost až tak moc ne. Ale já bych to chtěla dostat do podoby třeba Leporela nebo fakt něčeho, co si myslím, že může znát i někdo, kdo jako normálně mě nesleduje. A to já nazývám jakoby single jako takový, takže moc bych chtěla, aby z té desky ještě se něco povedlo. Já vím, že ta deska není úplně udělaná jako pod prout jako rádiovej, ale jsem s ní jako spokojená. Chtěla bych, aby se dostala mezi lidi skrze ty písničky, takže i kdyby třeba bychom mohli atakovat jako internet, že to přece jenom je jako fajn a přes internet se dá hodně věcí vidět, takže já doufám, že třeba i když vydáváte s tím se mluvím na neznámý známý, já si myslím, že to je super písnička a je to ne... super text. Druhá nejlepší z desky, až Leporel to prostě do dneška všude, kdykoliv to pustím, tak prostě to tam vždycky se zahraje. A ta neznámá známa to prostě tak hezky zapadla do toho. Cashby, tak jakým stále je připravované turné s orchestrem na podzim? To zatím vůbec žádně. Zatím se připravuje turné, který je před náma, a jelikož jakoby fakt... dejme tomu, jo, jsme točili ten klip, takže jsme fakt řešili, jak já, tak celý management fakt jako... To jsme třeba připravili 4 měsíce ten klip. Jsme měli schůzky, scénáře, prostě domluvání herců a tak dále. To fakt to jakoby děláme tak nějak... Myslím, dlouho a poctivě, takže jako jenom tohleta příprava byla fakt náročná. My jsme třeba dělali, uvítáme takový nápis Nález a krásy, který jsme jako vyrábili sami. Tak už jenom tohle bylo prostě strašně těžký. A teďka se dostříme zase na tu turné, takže se fixujeme na tu turné. Teďka jsme vypustili za tu klip a jdem dál. A jdem takhle po těch škatulkách, takže ještě jsme se k turné s orchestrem absolutně nedostali. Nevím, jestli se v tomto roce dostaneme, ale určitě, co musíme udělat a co určitě chceme udělat, tak to je jak turné v Polsku, tak v Čechách. Takže tohle je jakoby
to akustický, to naše, takže to je teďka takový jako nejdůležitější asi pro nás všechny, kromě koncertů v létě, který se pojedou normálně. Tak třeba Hrady? Něco, co tam jdeme? Otvírák jdem. Zuberfest, Sázava fest jdeme. Takový jako v Čechách takovýhle věci, ale Hrady tam nejsou, myslím se. Ne, Hrady ne, až příští rok. To by jdeme všichni Hrady. Moravský. No, vlastně. Takže na tvé aplikaci Eva Fanna pro Androida. Někdo o tom ví? O! Když se to ještě nikdy nenapsal. Nenapsala, no. Nenapsala, protože čekáme na polskou verzi aplikace. A pak to chci spustit najednou všechno. A jelikož se prvě učím s tím systémem, dělám to sama zase. Tam chci, aby to bylo autentický a chci, aby to byly moje věci, tak prostě teďka jsem ve fázi, že tlumočím prostě. Zde už říkám, jsem za kamerou. No jasně, že se tlumočím všechny životopisy kapely, že všechno. Takže prostě jsem ve fázi, kdy jsem řekla kamarádu, milé, nechce to někdo brigádu prostě s tlumočením. Protože to je docela prostě časově náročný, ale až to bude všechno jako hotový, tak ty aplikace řeknu jako širšímu společenství, ale je super, že o tom někdo už ví a já doufám, že to rozjede, protože jako podle mě je to super nápad a mohlo by to jako být fajn a dověc, tam člověk ten úplně základní důležitý. Teď k té otázce. Dobře, ano. Takže na té aplikaci si prozradila, že plánuješ nový duet, který jako bude po první na turné. Aha. Mhm. A jestli bys nám prozradila, s kým to bude a jak se bude ta písnička jmenovat? Jakoby, vlastně zajímavý, že chystá teďka dva duety v tomto období, nebo duety, takhle. Jeden bude určitě známý, protože vyjde na desce jednoho zpěváka, řekněme zpěváka. Nebudu víc prozrazovat, to už jsem natočila. A pak je písnička, která ještě není nikdy natočená, ale vznikla a poprvé ji budeme zpívat právě na turné. A to s kapelou FM, protože oni pojedou jako předkapela. A jelikož jak moje, tak jejich písničky vznikají vlastně v tom samém prostředí a v tom samém místnosti téměř, tak občas se takhle jako promixne, že vlastně, že jsme nějak jako zpívali, udělali písničku, která by hezky zněla v duetu, nebo teda v triu, protože je Femko jako u dva, takže jakoby v triu v podstatě. Ale není to zatím nějak jako natočený, jen nic, jenom prostě mně to přijde dobrý spojovák na to turné, že vlastně s tou předkapelou si jednu písničku zaspívám, takže to doufám, že vyjde a že to všechno se stihne, ale určitě jo, protože už jako máme teda v tom text a muziku, takže že to jenom nějak jako zaranžovat. Takže, ale to není jakoby nic, co by se chystalo na single, nebo co by mělo být jako někde prezentovaný, to je prostě vlastně vytvořená písnička, tak protože jsem tak cítím.